Dobrý den, milí čtenáři. Je tady další vydání týdeníku Jalovec a i tentokrát je nabito pořádnou dávkou exkluzivních informací. Dozvíte se například, koho chce hejtman Čunek žalovat kvůli vsetínské nemocnici, kam hodlá Meziříčí přesunout hlavní autobusové nádraží, proč se Rožnovan málem upekl v kontejneru na odpad a jak se vyvíjí vyhrocená situace kolem Zděchovského lva. Ošizení rozhodně nezůstanete ani o své oblíbené rubriky věnované sportu, kultuře, dobrém jídlu nebo křížovkám. Hodně příjemných chvíl s Jalovcem vám přeje Aneta Blahová. Pro Valašsko jsou typické tři věci. Slivovica a Jalovec. Jalovec vychází každé úterý.